Dámy a pánové, náš další dnešní host přijde rovnou s písní, protože ta píseň je vlastně pozoruhodným monologem. Dámy a pánové, Aleš Háma! Jirka hlásí v rádiu a zachraňuje lidi. Jestli Iveta je vyléčená, pak Stevie Wonder vidí. Pavel dělá v časáku čtení pro členy menzy. Františka píše jako Šelda, nikdy žádný hemzy. Ornella čeká spasitele, budou plný jesličky, haleluja! Pepík se asi nejvíc těší na obětí nový babičky. Komu asi daj to děcko, Matěji nebo Rytmusu? Tak my si ho k nám klidně vezmem, u nás je stejně fura rámusu. Že hoši, totiž dneska je všechno možný. No jo, no, dneska všechno jde, dneska je všechno možný. A právě o to jde, paní Vite, že dneska je všechno možný. Všechno možný, možný všechno. Anife už doprostřeno, umotala knedliky. Leoš má v červnu kulíška i šálu, asi budou tý zemní mraziky. Agáta mládí na kolonádě chodce. A Donča je furt sama, čeká na důchodce. Já četl jsem si Nietzscheho a představte si, někdo mi odšmajs. No jsou lidi neskála. No nevadí, více toho stejně dozvím v hotelu Paradise. Martina už zeleninu zahodila do koše, jen Adéla si na palmovce už zase dává langoše. Oji, totiž dneska je všechno možný, víte paní, dneska všechno jde, no, no. Dneska je všechno možný, hele. A právě o to jde, no, no. Že dneska je všechno možný, paní, víte, všechno možný, možný všechno. Každý dělá to, co umí, hlavou, tělem, rukama. Škoda, že tu není jaro, asi někde blbne s klukama. Všechno bude bezvadňácký, to mi ho bude na hradě. A my si dáme litr rumu a pak se uvidíme v zahradě. Možná těžko, protože dneska je všechno možný. Dneska všechno jde, paní, dneska je všechno možný. A právě o to jde, víte, no jo, že dneska je všechno možný. Všechno možný, možný všechno, všechno možný, paní, všechno možný. Aleš Háma. Děkuji. Ahoj, Barunko. Barunko, já jsem. Tady. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Aleši, posaďte se. Tak tahle písnička, měli bychom přiznat, se stala hitem na internetu, tak jsme se pokusili předat i do televize. Ale já myslím, že ona je výborná v tom, že právě je pravda, že dneska je všechno možné, na tom není nic špatného. No, to jsou fakta. To jsou fakta. A druhá věc je, že vy tam máte takovou plejádu men, který vystihují takovou frekvenci, bych řekl, mediálních osob, který nejsou povinný ke sledování, ale hodně lidí je dobrovolně sleduje. No. Já jenom někdy nevím proč. Někdy. A myslím si, že vy jste měl podobný popud, nebo jak vás to napadlo, taková písnička? Když jsem byl s dětmi v létě na chalupě a my trávíme takový jako léto, vlastně chodíme bosy a když jsme s klukama sami, tak hygiena nemusí být úplně každodenně, ne, že bychom byli pracata úplně, ale... Součástí rekreace, určitý povolení. Prostě, no, přesně, člověk zvolní. No a do toho mi volali moji kamarádi, že různý zvěsti z Prahy, jak to je, co se děje, a že to je hrůza. A já jsem tak večer si otevřel lahvinku, když všichni spali, a tak jsem napsal tuhletu písničku. Hrál jsem ji v létě asi třikrát na nějakých festivalech a
tím to jako zhaslo. No a pak jsem byl na takových designových cenách na předávání a úplně mě fascinovalo, že ty lidi, kteří dostali ty ceny a byli vyhlášený jako v tom oboru, byli nejlepší, tak to bylo úplně jedno, ty nikdo nefotil s nima, nikdo nedělal rozhovory, ale furt se tam lítalo okolo těchto těch lidí, přesně okolo týhletý. Takže jsem říkal, že to je opravdu hrozný, tak jsem přišel domů, zase jsem si odevřel tu lahvinku a dodělal jsem to a měl jsem takovou radost, že to jako dodělal, že jsem to dal rovnou na Facebook a vlastně byl jsem teda upřímně strašně překvapený, protože jsem takovou věc udělal poprvé v životě, jakou to mělo odezvu. No. Na druhou stranu, vy jste taky ale muzikálový herec, že jo? No. Což je překvapující, protože muzikálový herec, i činoherní herec, i moderátor, to už je hodně. Ondřej Sekora to jakoby schrnul úplně nejlíp. Ten Ferda Mravenec práce všeho druhu, to je takový... Ono to je dvouseční, dá se na to dívat... No, tak v Česku vám vždycky řeknou, že muž devatera řemesel, protože vám přejou tu bídu. Jo. Ale tím bych se nenechal znepokojovat, ostatně ty výsledky jsou vidět, tak vám nikdo nemůže upřít, že vám to jde dobře. Ano, tak... A ještě do toho vaříte doma, že jo? Jo, to já vařím rád. A vy jste tenhle vařivej muž? Já jsem velmi vařivej muž. Jako velmi, že přijete domů a hned na to? No, totiž to je úplně pro mě nejlepší odpočinek, když já přijdu večer z divadla, třeba v 10, že jo, nebo v 10:30 a začnu jako vařit na druhý den. A je vám jedno, kam přijdete večer z toho divadla? Teda? No ne, já většinou domů, když přijde. Ne, že bychom vás dovezli k nám někdy. Jo, takhle. Že byste si odpočnul u nás. Já s tím nemám problém. A to já třeba udělám i to, že jakoby založím vývar ráno. A vy založíte vývar? Ano, no. Ale s těma ale termínama na mě. Vy založíte vývar? No to se tak říká, no. Já založím společnost a vy vývar. No. A jako založíte jak vývar? No tak když je třeba hovězí, tak ho nejdřív trošku zarestíme, ty kostičky a to maso. No vy ho zarestíte. Pak se přidá ta zeleninka, nechá se to trošičku zapít a pak se to celý vrzne do hrnce, zalez to vodou, no a nechá se to prostě pobublávat jenom tak, žádný vaření, to musí jenom... Jako... No, jenom jako... Vývar jste ještě nehrála, ne? Jdete z toho, tohle třeba udělat ráno v 8, v 9? Ráno v 8 tohle by mě bavilo. No, no. Co děláš, zakládám vývar, pyžamu. No, a pak se vrátím z toho divadla a on už je hotovej. Jak to? No, on tam se někdo vaří... zastavil jako doma nebo ne, co? Ne, on se vaří celý den, jenom se on takhle se táhne. On se celý den takhle... Ano. Jenom tak probublává. No a pak se to krásně středí. To já udělal jednou a nic tam nebylo už. Přišli ale smrděl barák hodně. To právě se musí, to se musí nechat opravdu jenom na ten plopsanec takovej, no. A vy jste trošku vejtaha, pokud jde o vařbu, ne? Ne, vůbec ne. No založím vývar, není lidový ne, výraz, jako. Ne. Ne, a jako, vy vaříte jenom vy u vás, nebo i paní vaše? Paní taky samozřejmě vaří, no. když tam třeba nejsem. Jo, když nebo, nejste doma. Tak, no, protože nemusí jinak, ale vaří dobře. A vy jako jedete domů třeba v autě, už vás napadne, kde mám mouku, jo, nebo... Ne, to vůbec, to zas tak hrozný není. To já většinou, podle toho, co nakoupím, tak podle toho si vymyslím to jídlo. Podle toho, co vidím v obchodě, že mají hezkýho. Vy jste takovej ten, co jde do obchodu, volí, znese. No, takhle, musí být v žaludku aspoň houska nebo něco, protože hladově nakupuji úplně kraviny. Na to beru 4 chleby. No, to je úplný nesmysl, to je prostě nesmysl. 4 chleby, hele, aby náhodou nedošlo. Přesně tak, no. Pak jdou 3 na vyhození, no, že jo. No, tak to je, no. Nebo síkorkám teda, no. Nebo kozičkám, no. Kozičkám. Na chroupando. A vy taky jste trošku zemědělec? Ne. No já jsem zemědělec, zatím ještě nic nechováme, zatím pěstujeme. Jo, ale chystáte se jako... No já bych chtěl na jaře koupit 3 šumavský kropenky. Kropenky jsou slepice? No. 150... Slepice ne. Hele, 150 vajec ročně. A jedna. Jedna? Jedna. No když se o ní člověk trochu stará a bude mít zateplený kurník. Jo, že tam bude mít radiátor, aby snášela. To se to vejce nevyplatí, hele. No, ale my jsme tak... Jak může... A ráno bude rovnou ta natvrdo. No, tak může se podívat ten ponorný vařit, že jo, to by jí mohlo stačit, ne? A vy jste si spočítal, že oni vám dají 150 vajec, 300? Já jsem si nespočítal, to je průměrný výnos jedný týhle. No, průměrný, když jsou zdraví, úplně v kondici. No, tak rozcvičený, oni mají deprese, pak třeba 14 dní nic. Jo, tak to známe všichni. No.
Pardon. No. Omlouvám za šovinistický vtip, pardon. Ne, já nesnáším vůbec, no. Ale... Čili vy byste chtěli mít tři slepice, abyste měl jako svoje vajíčka čerství. Tak přijde mi to hezký, když mám kousek, mám ten ouhor, který mám rád. Ne, to je hezký, ale oni vám to úplně no, smatlají. No, musíte mít posuvnou ohrádku a budete je prostě šoupat. Jo, prostě. Jasně, každý týden. No, že když na 14 dní pak pojedete pryč, tak vám to musí ale někdo šoupat, jinak se vrátíte, budete tam mít staveniště. Že? No, tak tam ty vejce končí, protože každý týden posunovat holkám. Aby si vydupali no, kousek. Je to ve fázi jako úvahy zatím, ale jo. Fakt by se mi to líbilo. No. Zatím máme papouška a manželka úplně nenávidí. Jo. No, úplně jako proč? To... On je po vás? Ne, protože ho dostala jako dárek k výročí svatby ode mě. A je to přesně takový ten typický danajský dár, když jsem ho vyndal z té krabice, udělal jsem. A to byl dárek od vás? Jo, udělal jsem. Tak je tam, ta-da-da! A byl tam papoušek, byl tam náš zelený Eliáš, Ara červenoramený, že jo, koukal na ní. A moje žena Gábina dělala jenom, děkuju. To bylo radosti, ale to bylo výročí, jedno z nejhezčích. No a on je nějakej mluvnej? Je jenom mluvnej, on jakoby hrozně se chce jet družnej. Protože on vás přijme, oni žijou v hejnech v té Jižní Americe. Ano. No a tady jsme hejno my, takže se rád kámoší. A když ho pustíte, tak on hned si sedne prostě na lustr, jo, a jede ty cingrátka jedno po druhém takhle. Sundavá to. První seznámení bylo, že manželce vylup takhle kus náušnice. A vůbec, no. A je to bezvadný, je to na večer, když potřebujete třeba telefonujete a on do toho začne ječet jako tur. No, ale my ho máme rádi, jenom paní s ním má trochu problém. Paní s ním má trošku problém, jinak je velmi oblíbený. No, ale když chcete mít slepice tak, a máte papouška ještě, tak jako vy žijete mimo Prahu? Ne, my žijeme tak jako tady, my zase na Praze 10 žijeme. A kde budete mít ty slepice? Na chalupě? Ne, tam v tom... Na Praze 10? Na Praze 10, no. My nesmíme kohoutat, to si myslím, že je dokonce z nějaký místní vyhlášky, že by dělal brajgl. Pozor, my na Smíchově máme kohouta. Jo. Ale asi je součástí radnice, nebo co. A já ho slyším každou chvíli ráno. No je pravda, že můj kamarád... Nebo má někdo na černo, což s kohoutem jde blbě teda. No. Finální alkohol na černo, to bude určitě nějaký odretigový nějaký recept dobrý. No, ale vy myslíte, že kohouta mít nemůžete tam? Nevím, no on dělá opravdu, jakmile vyjde ven. Dneska už totiž nemusíte ráno vstát a pustit ty slípky, no. Protože dneska je to vymyšlený tak, že máte automatický dvířka ke kurníku. Jo, to znamená, jako vy tam dáte časováč prostě a ráno v 6 to udělá. Tak dám, tadadá, a slepice vychází. Blbý je to večer, že vy prostě dáte naprogramovat, zavřeme sedu a tam jde prostě domů. A nejdu. A co to, zdržela a te, se. A co teď? Zdržela se prostě někde s kámoškou, no. Že jo? No, můžete na ní zařvat z okna až ráno. Nic, no. Musíme to vymyslet. Ještě taky tam máme kunu, která u nás sice bydlí a říká se, že kde kuna bydlí, tam neloví. Že chodí k sousedům většinou. No ono tak ještě, aby tam lovila, ono stačí jak je cítit časem. No jo, to jo, no. Ona nebydlí přímo u nás v domě, teda, ale má tam, já jsem si ji i vyfotil v noci. Opravdu? No, já jsem takový ponocovací typ a já tak večer, když jsem tam pohuloval, tak jsem si ji vyfotil. Na to je dobrý prej. Trus od tygra. Ano. Trus od tygra. No. Tak to je šikovný. No. No. Naštěstí to není problém sehnat. No. Zoologický, já tam mám známý. A pozná ta kuna, že je to od tygra? Prejo. No, prejo. Říká se to, no. Prejo. Jako, že jí to vyděsí, že tam je ještě větší kuna. Jako. Vůbec. Kruhovaná. Je, holky, tady je super kuna. Prosím vás, dneska se všude v televizi ale vaří. Ano, všude. A jak to, že vy teda nevaříte? No asi právě proto bych řekl. Jo. A co tomu říkáte? Všude se hodně vaří, anebo se jí a přitom se povídá. Tak. Ano. To je takový rozpuk teďko. Je to krásný. Gastro-TV. Gastro-TV. No furt prostě u mých dětí, já jsem jednou takhle přišel na jaře domů a moje děti měly v kyblíkách, měly písek, hlínu, trávu, zbytky jídla, kousky hraček a říkám, co to děláte? Říkám, my si hrajeme na babicu, tam můžeš dát všechno. Jo, takže... No, vaření, no, helejte... Na co si o tom myslíte, jako všude se vaří? Já si myslím, že
já to mám rád docela, ale když to má nějakou úroveň, a myslím si ale, že je docela dobrý, když ty recepty můžou vařit i normální lidi, že to není taková ta jenom hoch gastronomie, že jsou to pořady, kde se člověk i něco dozví. No, co teď se třeba tak... u Zdeňka Polreicha ukázali věc, která je strašně užitečná, jak v posledním díle, jak vyčistit vývar, když je zakalený. A jsme zase u vývaru. Což já třeba vím, že se musí rozšlehat dílky. Ale byste si mohl otevřít vysokou školu vývaru? A prosím vás, co je zajímavého na tom, jak vyčistit vývar? Jako od čeho nebo co? No já ho většinou... Vezmu vývar, nahrnu ho do seberu. Tak on, jak se dlouho táhne, tak to všechno to maso pustí prostě hrozný, že jo, ty pěny, bílkoviny vysrážený, to je ošklivý, takže se to vyndá. No. A nejdřív se na hrubo středí, aby se to vyndalo, a pak třeba ta oháňka se dala obrat ještě. A pak to scedím přes plátínko většinou. Přes plátínko. To máte speciální vývarový plátno. Mám plátínko, protože to zase není plátínko, který by se mělo prát prostě v aviváži, aby ta polívka pak nevonila. Jo, takhle. Jako... Že by to byl poslední vývar. No. No a pak se do toho, když je ten vývar kalnej, tak se do toho zašlehá bílek a pomalu se to zahřejvá. Tohle a... všechno se dělá z vývarem? No, když chcete, aby to byl macek, takovej ten... Tak jako ten vývar, jo? Ten zimák, takový ten zimní vývar prostě, no tak to je, anebo když pak z toho vyflusnete ten moreček na ten chleba a venku chumelí a vy si dáte soličku a ten teplý chleba a úplně si to... Aleši? Já. To je pro mě úplná science fiction. Já zkusím říct Ivance, ten závěr, jak jste teď říkal, že bychom si to udělali, jak jste to říkal, že vyjdeme a vyflusneme. Vyfouknou ten morek. Vyfoukneme morek. Morek na ten... Pardon, ten morek získáme předtím. Z té kosti. Z kosti. Vývar. Na cucnu. No, a krán, on se vyfoukne... Počkejte, a teď je důležitý, vy jste říkal, že vyjdete ven, nebo co? Ne, on vyjde ven z té kosti. Jo, on vyjde, já myslím, že já mám být ven. A koukám se z okna, jak chumelí. Venku a chumelí, my se... máme plnou hubu toho morku. A koukáme, jak chumelí a no. Flusnem to kam. Ne, to se vyfoukne na ten chleba, se vyfoukne na ten chleba. Takže pozor, máme chleba, tady máme vývar. Ano. Morek natáhneme z vývaru. Vememe morkovou kost s cezenou, jo. Vememe kost. A ona natáhneme si morek. Ne, nenatáhneme. My naopak vyfoukneme ten moreček na ten chumelí. A koukáte, no. To chumelí, vy si to lehce mořskou solí zasolíte. Zasolíme. A pak už jenom... A říkáme, hele, jak chumel. No, to je romantický, ne? Můžu vás ujistit, že při prvním sněžení mě teď nic jiného nenapadne. Pardon, tady byl se nás pan Odvárka. Dobrý, můžeme pokračovat.